V neděli 10. prosince se sešly děti za doprovodu rodičů a prarodičů na návsi při tradičním setkání u vánočního stromu v Kozlanech. Po zahájení setkání trubačů z Přerova přivítal všechny přítomné starosta obce Kozlany Jiří Pospíšil. Při této příležitosti předal šek na 10 000 korun základní škole a dětskému domu ve Vřesovicích, co by sponzorský dar obce Kozlany, která je patronem tohoto zařízení. Následovalo vystoupení pěveckého sboru pod vedením Františka Hladkého a dětského divadelního kroužku. Návštěvníci tohoto setkání mohli také zhlédnout projekci pískové animace a na závěr ohňostroj. Setkání pokračovalo v obecním sále sousedským posezením. Je nejlepší pocit a s tím chtějte žít. Naší světu mít, obloha září jasem volání proroku. Skutkem naplnil. Písniček do básniček, dáme čertí pomidlo. Dáme tanec trochu zpěvu, kdy jste přišli na návštěvu. Na adventní věnci už hořeli 4 svíce. Bylo takové ticho, že jste mohli slyšet, co si spolu povídají. Návist a pýcha je silnější než pokor a odpuštění. A její světlo pomalu sláblo, až docela zhaslo. Kde mě odložili, aby lépe viděli sami sebe a ne toho, koho by mohli mít rádi. Vrátě si dětem do oken, obrázky z vodštama.